Dobrý den vám všem. Vítejte na mimořádném webináři, který se vysílá ve facebookové skupině Fórum Zlatá mince v závorce o finančních produktech. Dnešní webinář je věnován tomu, jak zmrazit ruské devizové rezervy. V médiích se o tom často hovoří, ale málo kdy je to vysvětleno, takže proto jsem pozval dva hosty, kteří jsou dostatečně fundovaní na to, aby nám o tom pověděli víc. Vítejme. Ivan Mikluš, bývalý ministr financí SR. A Lukáš Kovanda, člen Národní ekonomické rady vlády České republiky. Dobrý den. Takže, pane Kovanda, vzhledem k tomu, že jste host ze zahraničí, tak hovořte prosím, odpovězte jako první. Povězte prosím, jak celý ten proces zmražení funguje. Ten proces vlastně v tomto měřítku nikdy nebyl použit, takže je to úplně nová věc. Částečně byl využit vůči rezervám zemí typu Venezuely či Iránu, ale to už v době, kdy ty centrální banky byly poměrně vyprázdněné v těchto zemích, tudíž se rozhodně netýkalo toho zmrazení stovek miliard dolarů, jako je tomu nyní. V současném případě ruská centrální banka drží rezervy za zhruba 640 miliard dolarů. Ty rezervy se stávají z dolarů, i když na nich se snaží v posledních letech Kreml snižovat svoji závislost, se stávají také z eur, převážně eura tam mají největší zastoupení. Následně také ty rezervy tvoří například část v japonském jenu, v britské libře, v čínském juanu, anebo ve zlatě, jakožto fyzickém kovu. A část těch rezerv tedy je zmrazitelná, část nikoli. Zmrazitelná je ta část rezerv, která je právě tvořena těmi západními měnami, to znamená měnami států, které opravdu nyní jsou s Ruskem na kordy, ne přímo tedy ve válce ještě, ale řekněme, kterého těžce odsuzují za to, co činí na Ukrajině. Naopak zlato, protože to je převážně v tom ruském případě deponováno na ruské domácí půdě, tak na to spojenci nějak sáhnout nemůžou, takže to zůstává jako využitelná rezerva ruské centrální banky z převážné části. No a pak tu máme část rezerv, která je třeba právě v čínském juanu a Čína asi nepřistoupí nebo určitě nepřistoupí v této fázi k tomu, aby Rusku zmrazovala rezervy. Naopak čínský ministr obchodu se vyjádřil v tom smyslu včera, tuším, že doufám, že nadále bude moci Čína mít normální vztahy jak obchodní, tak ekonomické s Ruskem, ale také s Ukrajinou. Čína se snaží udržovat, řekněme, nestranný neutrální postoj. V posledních letech se s Ruskem dosti zblížila, ale zároveň nechce být mezinárodně nahlížena jako země, která podporuje válčení, takže udržuje takový odstup, což ale zřejmě nepůjde do nekonečna, protože ona také zdá se počítala s tím, že Rusku se na Ukrajině podaří blitzkrieg a že tedy to bude rychlá operace plynulá s poměrně zanedbatelnými škodami a že za chvíli se na to zapomene. Ale i Čínu zřejmě překvapil odpor Ukrajinců a proto si umím představit, že i v Pekingu jsou stále nervóznější z vývoje té situace. Nicméně neřekl bych, že to povede k tomu, aby se připojili k dalším zemím a ruské devizové rezervy také zmrazili. Mm-hmm. No a ano. Pane Mikloš, ještě něco, co byste k tomu dodal vy? No, dodám možno trošku podrobnejšie k štruktúre tých rezerv, je to tých 630 miliard dolárov. A tam treba ešte rozlišovať, čo je v keši, lebo niečo má Ruská centrálna banka v keši, čo má v držbe na, v Rusku, to je okolo niečo vyše 100 miliard. Tam je ale väčšina v čínskych juanoch. Potom sú to tie zásoby zlata, ako spomínal pán Kovanda. Tie sú síce predajné, ale problém z hľadiska predajnosti týchto nie sú proste tak silno likvidné a navyše tie západné krajiny NATO a EÚ uvalili sankcie v tom zmysle, že aj sankcie na subjekty, ktoré by obchodovali s
centrálnou bankou Ruska. Čiže tým pádom sa obmedzili aj možnosti predaja tohto zlata voči subjektom, na ktoré by tým pádom spadali sankcie. A väčšina tých, ako znovu hovoril pán Komandál, väčšina tých rezerv je teda v depozitoch iných centrálnych bank, v dolároch, alebo v eurách, alebo v jenoch a tak ďalej. Čiže naozaj je to bezprecedentné, kedy väčšina vlastne tých aktív je dnes zmrazených. A v tej Číne už len toľko, že áno, Čína samozrejme má špecifický postoj k tomu. Ja aj predpokladám, že prezident Putin toto s čínskym prezidentom vtedy začiatkom februára konzultoval a čínsky prezident to minimálne nepriamo nejako odobril alebo aspoň o tom vedel, že niečo také sa môže diať. Ale aj Čína musí byť prekvapená nie len tým, čo bolo spomínané, teda aký zatiaľ účinný odpor kladie Ukrajina, ale tým, ako sa zjednotil svet a aké bezprecedentne silné sankcie vlastne svet voči Rusku prijal, vrátane týchto. A to zmrazenie aktív tej centrálnej banky je najsilnejšia sankcia, jednoznačne najsilnejšia sankcia spolu s tými ostatnými. Ono se uvažuje, že i vlastně podle toho, jak by svět zareagoval na Rusko v Ukrajině, tak Čína by následně zvažovala svoji nějakou akci nad Tchaj-wan. Presne tak. A presne aj preto je strašne dôležitá tá jednota a tá sila z hľadiska naozaj tých sankcií, z hľadiska účinnosti tých sankcií, pretože ona môže, tento postoj môže odradiť alebo aspoň znížiť riziko toho, že by Čína intervenovala na Tajvane. A tu len spomeniem, že ešte v roku 2014, keď boli prijaté prvé sankcie, ktoré boli neporovnateľné s tým, čo je teraz, to bol čajíček oproti sile týchto sankcií, tak už vtedy čínske banky, napriek tomu, že mal vtedy čínsky prezident slúbiť ruskému a boli obidvaja, ktorí sú pri moci aj dnes, že Čína pomôže, tak napriek tomu čínske štátne banky, veľké štátne banky nepožičali Rusku, pretože sa obávali dôsledkov tých amerických a európskych sankcií pre ne. Proste Amerika a Európa sú pro Čínu väčší trh než Rusko. Sú pre ne dôležitejší, takže nebudú riskovať, že Európa nebo Amerika proti nim, že ešte začnú nejak víc sankcionovať za to, že spolupracujú s Ruskem. Áno, Lukáš, ja k tomu komandér? Doplním, áno, ja si myslím, že Čína opravdu bude se snažit to, jak říkáme v České republice, koulet, ale zároveň určitě si nebude chtít jak si rozezlit právě to mezinárodní společenství. A tím, jak je nyní jednotné, tak ještě více se Čína bude zdráhat si rozezlit. Já to uvedu na příkladu, že Čína, ty největší čínské banky, ty státní banky, zejména ty čtyři největší, tak vlastně oni zatím vždy postupovali v souladu se sankcemi, které Spojené státy uvalily třeba na Irán nebo na Severní Koreu, ale také, co je překvapivé, možná dokonce i vlastně ty sankce, které byly namířeny ze strany Spojených států proti nejvyšším představitelům režimu v Hongkongu, což je vlastně čínské území, tak dokonce i tady ty čínské státní banky dodržovaly ty sankce, které proti vedoucím představitelům Hongkongu uvalili Spojené státy. Takže já si myslím, že jakékoliv sankce namířené proti Rusku, i když se samozřejmě mohli Putin a čínský prezident slíbit cokoliv, říct si cokoliv, tak budou těmi velkými čínskými státními bankami dodržovány a Čína bude navenek vystupovat tak, že by si přála, aby ta válka skončila, že tedy chce obchod udržovat jak s Ruskem, tak s Ukrajinou. Bude se tedy snažit být někde uprostřed. Myslím si, že pokud by se třeba vyhrotila ta situace, tak nechci nic špatného přivolávat, ale obávám se, že dříve či později na té Ukrajině dojde k velkému masakru a že se to bude šířit na sociálních sítích po celém světě a že to vyvolá tak velké znechucení, řekněme, nejen Západu, ale už v Číně dnes už vidíme, že i na indických webech a sociálních sítích se šíří vlastně kritika režimu vlády Modiho, protože během toho ostřelování Charkova zahynul indický student, takže vlastně sociální sítě jsou zaplaveny jeho fotografiemi s výzvami, aby Indie už nebyla tak neutrální vůči té válce, protože ona zatím i třeba při hlasování na Radě bezpečnosti OSN zachovávala neutrální postoj, podobně jako Čína, a myslím si, že toto může být i pro tyto země, jako je Indie a Čína, stále obtížnější vlastně
udržovat ten neutrální postoj. Mm-hmm. Pojďme se přesunout k těm penězům více, protože vlastně o tom chceme primárně diskutovat, ale to je užitečně, že jste to vyslovil. Jedna otázka stručně. Rusko bude mít, vlastně má k dispozici teď pouze juany na to, aby v případě, že bude chtít posilnit nějakým způsobem rubl, tedy kromě toho, že určitým způsobem znárodňují měnu, kterou, zahraniční měnu, kterou mají firmy ruské, ale primárně mají tedy juany. Tím, že dojde k velkému výprodeji této čínské měny, nestane se to, že by to pohlo nějakým způsobem i s tou čínskou měnou? Lukáš Kovanda? Objevily se takové spekulace, že to může uškodit juanu, že tím, jak bude vrhat velké objemy této čínské měny ve snaze podpořit rubl ruská centrální banka, takže to samozřejmě vytvoří určitý tlak na oslabení té čínské měny. Je to do určité míry samozřejmě možné. Myslím si, že v těch příštích dnech, týdnech bude muset ruská centrální banka samozřejmě ještě daleko výrazně intervenovat. Prostě ty finanční trhy v tomto budou opravdu jako supy, budou se snažit prostě, nebo ne snažit, ale budou prostě přirozeně s výhledem té věci postupovat tak, že ten rubl budou srážet stále níže a vytvářet větší a větší tlak na jeho pokles. Bude to takže spekulace, vlastně spekulace určité, snaha vydělat jako, na tom. Ne, no to zní jako, že vypočítavě na něco čekají, ale prostě každý vidí tu realitu té ruské ekonomiky, tu perspektivu, že žádnou nemá, že v podstatě se ocitá v izolaci a každý soudný člověk se samozřejmě chce zbavovat té měny. A jestli bude Rusko bránit prodejem juanů, tak nějaký pátek to tak činit může. Asi Čína z toho nebude nadšená, na druhou stranu Čína bude schopná intervenovat zase na juanu tak, aby to vrátila do nějakého normálu. Takže v tom asi základní rozepře mezi těmito dvěma státy nevznikne. Uh-huh. Než půjdeme dál, tak odpovězme jednu otázku, která lidi v Čechách na Slovensku může hodně zajímat. Toto všechno pocítíme nějak na Slovensku, v České republice? Ivan Mikloš, odpověste jako první. No samozrejme, my to už cítime, pretože vojna ako taká spôsobila rast napätia, spôsobila rast cien, najmä teda plynu, ropy, energonosičov. Takže už dnes samozrejme a vždy platí, že keď sa prijímajú sankcie, tak náklady rastú nielen pre tých, ktorí sú sankcionovaní, ale aj pre tých, ktorí sankcie prijímajú, len tie náklady sú rádovo menšie pre krajiny, teda dnes pre EÚ a NATO, krajiny NATO, ako pre Rusko, to je poprvé. A po druhé, neexistuje alternatíva. Dnes proste sa musia tie sankcie príjmať čo najprísnejšie, pretože už nejde len o peniaze. Dnes už ide o oveľa, oveľa viac. Ide naozaj o životy, o slobodu, o nezávislosť, územnú celistvosť, nielen Ukrajiny, ale aj iných krajín. Čiže tu treba povedať, že aj čo sa týka tej intervencii a tých možností, tak tie možnosti budú veľmi zúžené. Oni ešte sú nejaké, alebo ešte oni majú príjmy, oni neznárodňujú tie príjmy devizové, oni len povinne musia, tí exportéri ruskí musia povinne vymieňať 80% svojich devizových príjmov, musia vymieňať za ruble. Ale ono je to dané tým, že vlastne aj ten čiastočné odpojenie SWIFTu bolo čiastočné len preto, aby Rusko mohlo ďalej vyvážať ropu a plyn, najmä teda ten plyn je dôležitý do Európy, a teda inkasuje aj peniaze. Čiže oni nejaký priestor na tej intervencie majú, že ten priestor je veľmi, veľmi obmedzený. Len na ilustráciu ešte prvé dva dní po tej intervencii Ruská centrálna banka intervenovala zhruba miliardou dolárov denne, v štvrtok aj v piatok. V pondelok už neintervenovala a vlastne vtedy došla aj k tomu oslabeniu kurzu o zhruba 30%. Ale hlavne kľúčové je, že vlastne tie zdroje veľmi rýchlo dojdú. Ak by došlo k úplnému odpojeniu Ruska od SWIFT, tak samozrejme došli by úplne, ale samozrejme vyvolalo by to náklady aj na strane najmä Európy v tomto zmysle. Mm-hmm. Ešte som chcel povedať jednu poznámku k tej Číne, lebo presne na potvrdenie toho, čo hovoril aj pán Kovanda, tá Čína naozaj nebude hrať na jednu stranu, že len v prospech Ruska, lebo čo sa stalo za posledných 8 rokov je napríklad to, že Čína sa stala najdôležitejším obchodným partnerom Ukrajiny. Ukrajina z hľadiska jednotlivých krajín, predtým to bolo Rusko jednoznačne, aj na exporte, aj na importe, bolo najdôležitejšia krajina pre Ukrajinu pred rokom 2013. Teraz je to jednoznačne Európska únia ako celok, ale z hľadiska jednotlivých krajín je to Čína. Čiže ten miera a objem obchodu zahraničného Ukrajiny s Čínou výrazne vzrástol za posledných 8 rokov.
Když bychom... Tak to ještě Lukáš Kovanda, chtěl byste něco dodat k tomu, že jestli nás to nějak zasáhne, nemusíte, můžeme pokračovat dál? Jednoznačně, myslím si, že v tuto chvíli samozřejmě tyto úvahy jsou druhořadé. Myslím si, že podstatné je samozřejmě, aby se nejdříve skončily ty válečné hrůzy, když jsem poměrně skeptický, že se to rychle podaří, ale přál bych si to samozřejmě, no a pak budem moci sčítat škody, protože když zatím to napětí eskaluje, tak se v podstatě nedají dělat žádné ekonomické prognózy. Nevíme, jak ten konflikt dlouho potrvá. Zda dojde tedy k definitivnímu odpojení Ruska a přerušení těch dodávek plynu, ropy do Evropy. A to jsou zásadní věci, ale už teď můžeme říci, že tam bude třeba tady v České republice jednoznačně další inflační dopad, velice výrazný. Takže k té inflaci, jak já říkám, pandemické, se připojí inflace válečná. Tyto dvě inflace se svým způsobem sečtou. Takže vlastně ten dopad do zdražování bude o to výraznější pro české domácnosti, pro české firmy, což samozřejmě má potenciál uvrhnout českou ekonomiku i do recese, protože to bude doprovázeno nutností zvyšovat úrokové sazby. Koruna nám teďka hodně oslabuje. V tomto asi je teďka výhodou euro, protože euro samozřejmě nebude oslabovat natolik jako koruna. Je to měna větší ekonomiky a také vlastně koruně nesvědčí to, že Česká republika je z hlediska mezinárodních investorů poměrně blízko těm bojům, když se nám to třeba nemusí zdát, tak z pohledu obchodníka s měnami ze Singapuru nebo z New Yorku, tak jsme prostě v podstatě za humny toho bojiště ukrajinského. No a ti lidé, devizoví obchodníci, investoři si pak řeknou, tak tam přijedou třeba ty ruské tanky také, tak my to rychle se té koruny zbavíme, nebo forintu, nebo zlotého, protože to jsou všechno měny zemí, které jsou k těm bojištím z toho globálního hlediska, co by kamenem dohodil. A samozřejmě oslabení koruny je další zdroj inflace, protože to zdražuje třeba pohonné hmoty, zdražuje to ropné produkty. V České republice aktuálně máme nejdražší benzín a naftu v celé historii zrovna dnes. A nikde není psáno, že se to zastaví na těchto úrovních. Naopak to dále poroste ty ceny na dosud nevídaná maxima. A to samozřejmě... Rozumím. Jakmile zdražují pohonné hmoty, energie, tak vám jde nahoru všechno. Tak, souhlasím. Když se podíváme teď vlastně dnes, kurz rublu se po intervenci Ruské centrální banky částečně zvedl. Kdybyste si měl tipnout nějaký časový úsek, jak dlouho to Ruská centrální banka může vydržet? Váš odat, ano. To je velmi těžké říci. Řekněme, že ona má stovky miliard v intervencích, ale třeba jak zaznělo, tak ona s tím zlatem má nyní řádově vlastně ty od zhruba 50% z té původní částky, možná spíš necelých. Já přesně to číslo říci neumím, bude to zhruba k té intervenci, že má 200 až 300 miliard dolarů, ale zahrnuto je i to zlato. A to může být už problematické s tímto zlatem intervenovat a i částečně může být problematická ta intervence s tím juanem. Může intervenovat pak do určité míry s těmi prostředky, které bude získávat nyní dále, řekněme v keši, třeba za ten plyn, za ropu, a které bude také získávat na základě toho včerejšího výnosu, že vlastně ty firmy musí 80% směňovat do rublů, tím samozřejmě bude získávat centrální banka devizy, takže nějakým způsobem ona se bude dále dostávat k těm devizám typu dolarů, eur, ale samozřejmě tento přísun bude značně omezený. A je také otázka, jak silná bude vlastně ta spekulace trhů na to, že ten rubl dále tedy bude klesat. V tuto chvíli se stá, že se ten kurz zastabilizoval, ale podle mě to je jednoznačně jenom přechodné a bude dále prostě ten kurz oslabovat. Tak já třeba v řádu týdnu bych to asi takto specifikoval, ale opravdu neumím to, je to ryze spekulativní věc. Pane Mikloš, zaspekulujete si také? No, naozaj je to veľmi ťažké predvídať. Súhlasím s tým, že tá stabilizácia je dočasná, to celkom určite.
Tá centrálna banka má menej ako polovicu tých rezerv k dispozícii. Dnes je odhad, že môže mať k dispozícii 30 až 40% tých rezerv, len treba vidieť, že oni tie rezervy nemôžu byť používané len na intervencie kurzové. Veď ekonomovia zhruba uznávajú, že centrálna banka každej krajiny by mala mať troj až štvornásobok vlastne objemu importu v devizových rezervách. Čo sa dá určite predpokladať, je, že sa výrazne zvýši obmedzenie convertibility, tým, že vlastne už dnes dochádza k výraznému administratívnemu obmedzovaniu vlastne nákupu devíz. Výrazne sa zníži dovoz aj z dôvodov menových, ale aj z dôvodov vlastne tých sankcií technologických. Čiže to spôsobí vážne problémy ruskej ekonomiky. Niektoré tie problémy sú viditeľné už teraz, najmä na tom devizovom trhu, na tej panike, na tom vlastne ráne na banky a snahe vymieňať ruble za doláre alebo eurá. Nakoniec, veď ten krok, to zdvojnásobenie úrokovej sadzby z 9,5 na 20% je bezprecedentný krok a cieľom toho kroku bolo tiež aj znížiť vlastne tie devalvačné tlaky. Čiže ono, tie dôsledky tých sankcií budú pribúdať. Budú pribúdať napríklad tým spôsobom, že oni nielen zdvihnú ceny dovozu samozrejme priamo úmerne devalvácii, ale oni vlastne spôsobia, že budú obrovské výpadky aj v domácej produkcii tých výrobkov, kde vlastne tie dovezené komponenty boli ich súčasťou. Rusko nevyrába žiadne mikročipy a tieto high-tech komponenty, čiže oni nebudú schopní vyrábať veľké množstvo výrobkov, ktorých boli tie importy, ktoré sú zakázané súčasťou. Čiže to bude mať multiplikačný negatívny efekt na ruskú ekonomiku. A teda ja si myslím a súhlasím aj s tým, čo povedal pán Kovanda, že tá stabilizácia je len dočasná a že tie tlaky na ďalšiu nestabilitu tam budú. A samozrejme, ono je to tak, že vy to viete, čiastočne tá centrálna banka spolu s vládou to vedia vlastne obmedzením vymeniteľnosti tej meny, ako keby dočasne riešiť, len obmedzenosť vymeniteľnosti vlastne znamená, že vy tú ekonomiku podväzujete v jej raste, pretože je o to menej investícií, o to menej rozvoja, o to viac bankrotov a podobne. Ano, o rozvoji vlastně vůbec nehovoříme, protože vlastně Rusko už aktuálně se rozvíjelo pomaleji než Evropská unie nebo Amerika a aktuálně se bude rozvíjet ještě pomaleji, takže tam to... No nie, to treba povedať, že ruská ekonomika po prvých sankciách, které byly naozaj oproti tým, to byly ničím, tak vlastně v dolárovom vyjadrení výrazně klesla. Klesla z roku 2013 z 2300 miliard dolárov na 1500 miliard dolárov v roku 2020. A 1700 miliard v roku 2021. Čiže ona stagnovala v tom vyjadrení rubľovom, v reálnych rubľoch, ale v dolárovom vyjadrení práve oslabovanie kurzu vlastne ona klesala. A teraz sa dá predpokladať, že v tom dolárovom vyjadrení ona padne ešte mnoho hlbšie. Deník SME včera napsal, že Ruská centrální banka stojí pred takovou Sofijinou voľbou. Jestli potopí polovinu svých bank, aby udržela nižší inflaci, to znamená netiskla peníze a neposkytla bankám tyto peníze, a nebo jestli zachrání banky za cenu zvyšování cen a vysoké inflace. Souhlasíte, pane Mikloš? Tak každá centrálna banka stojí v takejto krízovej situácii pred Sofijinou voľbou, veď je známe, akým spôsobom sa Erdogan snaží riešiť túto Sofijinu voľbu v Turecku a že to teda nefungovalo. Funguje. Ten ruský bankový systém, čo ja o tom viem, nie som expert na ruské bankovníctvo, ale po roku 98, kedy Rusko zasiahla tá ruská finančná kríza, ktorá bola zdrvujúca, tam väčšina ľudí prišla o všetko, o všetky peniaze v bankách, skrachovali vlastne väčšina bank, skrachovala ak nie všetky, tak odvtedy vlastne ten ruský režim, a to je vlastne Putinov režim od začiatku, lebo on prišiel k moci v roku 2000, myslím, že 99-2000, tak vlastne Putin napriek tomu, že teda je to režim, aký je, rešpektuje nezávislosť a aj kompetentnosť centrálnej banky. A z hľadiska makroekonomickej stability, aj z hľadiska fiskálnej udržateľnosti, aj z hľadiska zodpovednej monetárnej politiky, Rusko robí zodpovednú makroekonomickú politiku. Dokonca bol ochotný pred pár rokmi urobiť dôchodkovú reformu, ktorá bola veľmi nepopulárna, pretože vlastne znamenala predĺžovanie veku odchodu do dôchodku a tak ďalej, práve v mene udržania tej makroekonomickej stability.
aj dnes to, že vlastne guvernérka centrálnej banky vlastne robí tieto kroky, ktoré sú viac ako zdvojnásobenie úrokovej sadzby a ďalšie, svedčí o tom, že vlastne tie zásahy Putina a jeho režimu do nezávislosti centrálnej banky sú radovo nižšie ako v Turecku napríklad. Mm-hmm. Ale samozrejme tá centrálna banka nevyrieši dôsledky tohto všetkého. Tam môže hasiť ten požiar trošku a snažiť sa teda zabrániť príliš veľkej devalvácii, príliš veľkej inflácii, ale zase to má náklady niekde inde. Proste v tej ekonomike je to previazané a to neoklamete. Takže v tomto zmysle sa tie náklady tej vojny vlastne a toho nezodpovedného puť, toho šialeného Putinej avantúry, z agresie vojenskej, neodôvodnenej, sa prijavia tak či tak. Otázka ale je len, akým spôsobom a ako dlho ich tá centrálna banka bude vedieť zdržiavať alebo odkladať, ale aj to zdržiavanie, odkladanie bude mať svoju cenu, ktorá sa prijaví inde a ktorá v konečnom dôsledku len zvýši potom alebo odsunie tie náklady, ale ona ich nemá šancu nejak vyriešiť alebo znížiť. Takže vlastne jednou větou v ruské centrální bance jsou pravděpodobně schopní lidé, kteří se snaží držet nad vodou aktuální stav a to, co momentálně Putin v Rusku dělá, ale jejich možnosti jsou omezené a čas se jim také relativně krátí. A zároveň nevíme, dokedy Putin a jeho režim vlastně tu relativní nezávislost a kompetentnost centrální banky bude tolerovat. A zase ten príklad Erdogana je krásny, pretože on to vlastne netoleruje z toho dôvodu, že on si myslí, že vie urobiť niečo iné, čo nebude tak citlivé pre ekonomiku alebo pre politické dôsledky tejto reštriktívnej menovej politiky. Ale chtělo by se říct, že je lepší, když je někdo blázen a myslí si, že je ekonomický genius, než když si někdo myslí, že je vojenský genius. No ale v Ruskom nie. V prípade Ruska je to už jedno. Pretože v prípade Ruska, to či bude menová politika Ruska zodpovednejšia alebo nezodpovednejšia, nezávislejšia alebo menej nezávislá v porovnaní s tým, čo Putin rozpútal na Ukrajine, aké to môže mať dôsledky pre celý svet, je absolútne nepodstatné. Lukáš Kovanda, co byste k tomu dodal? No, já s tím souhlasím, myslím si, že opravdu řešit tyto věci v tuto chvíli mi přijde nesnad, že by to nemělo smysl, ale vzhledem k té situaci, kdybych si myslel, že to nemá smysl, tak bych tady neseděl, ale že vzhledem k té situaci je to jednak hodně předčasné a jednak skutečně se odehrávají mnohem zásadnější věci a pokud se z toho rozpoutá třeba světový konflikt a dokonce třeba jaderný konflikt, tak vlastně ta naše debata postrádá do značné míry smysl. Jo. A to jsou asi spíše teď ty otázky, které musí padat. Tady na tohle jsou ekonomové krátcí. Tady je to spíš otázka bezpečnostních specialistů, lidí znajících fungování zpravodajských služeb, armády, geopolitiky. To asi teď je to rozhodující. Ekonomové pak přijdou a prostě sečtou náklady, ale až bude tak nějak po všem, až teda už bude ta situace klidnější, stabilizovaná, pak můžou přijít ekonomové a prostě počítat náklady a říkat, co se má dělat, ale v tuto chvíli můžeme maximálně tak komentovat, ale vždy říct, že vše závisí na dalším vývoji a absolutně nelze prognozovat. Ono to má smysl z toho důvodu, protože můžeme trošičku poskytnout lidem představu, jaký asi tlak se dá možná vytvořit na tu ruskou ekonomiku, aby vyvinula následně tlak na lidi a na Putina možná. No, Lukáš Kvada? No k tomu já přidám, že já se obávám, a říkají to někteří specialisté, znalci Kremlu, že v podstatě Putinovi už je všechno jedno, což je nejhorší, co může být. Protože pak ho nebude zajímat určitě ne to, jestli zrovna se mu hroutí ekonomika, jakou má inflaci, jestli lidé mají práci nebo ne. On prostě podlehl nějakému svému snu, nějakému svému cíli, ten asi úplně ještě neznáme, ale je ochoten pro něj udělat hodně, včetně totální destrukce a možná ne pouze jedné země, ale celého světa. A v takovém případě jako všechno ekonomické jde samozřejmě stranou. Protože jsem optimista, tak dělám tuto diskuzi. Pane Mikloš, doplnění k tomuto? Ano, takže keďže já jsem nielen ekonom, ale aj bývalý politik a na Ukrajině jsem strávil 5 rokov, stále se snažím být v obraze, co se děje na Ukrajině, ale i v Rusku, tak
Ja súhlasím s tým, že dnes to do značnej miery záleží na Putinovi a zároveň platí, že Putina môžu zastaviť len Rusy. Putina nezastavia ani sankcie, ani Ukrajinci ho môžu zastaviť na Ukrajine. Ale aj preto je strašne dôležité, sú tri veci. A dve sa dejú, len tá tretia sa deje v menšej miere. Tá prvá vec je pomôcť Ukrajine čo najviac, aby sa ubránila Putinovi, a to je v záujme všetkých. A Európa a svet to pochopili, pomáhajú. Aj vojensky, aj finančne, aj humanitárne. A Ukrajinci naozaj s odhodlaním a hrdinsky sa tej ruskej presily bránia. Druhá vec, ktorú môžeme a musíme urobiť, sú čo najtvrdšie sankcie voči Rusku. To sa deje, povedali sme si, sú bezprecedentné. Voči jednej z ekonomik G20 nikdy žiadne také sankcie prijaté neboli. Tie dôsledky pre ruskú ekonomiku budú devastujúce. Oni už sú devastujúce, budú ešte devastujúcejšie. Len tá tretia vec, a tam je najväčšia slabina, ak sa teda zhodneme v tom, a ja som o tom presvedčený, že Putina môžu zastaviť len Rusy, a zároveň jeho správanie je už veľmi iracionálne, to napadnutie Ukrajiny bolo šialene iracionálne. On si naozaj zrejme myslel, a všetko tomu nasvedčuje, že to bude blitzkrieg, že behom dňa, dvoch tú Ukrajinu obsadí, že ich tam budú vítať s kvetmi. Vidíme, aká je realita. Vítajú ich s molotovými koktejly, aj bežní ľudia. Tie straty sú enormné už dnes, Ruska. Len na ilustráciu, do dneška rána, podľa ukrajinských zdrojov, čiže samozrejme, nemusí to byť presné, ale podľa ukrajinských zdrojov, do dnešného rána zahynulo na Ukrajine 5700 ruských vojakov. Počas 10 rokov vlastne vojnového konfliktu proti Afganistanu v roku 79 až 88 zahynulo nejakých 17 tisíc. 10 rokov to trvalo, 17 tisíc. Teraz za 4 dní, alebo za 5 dní, 5700. Len ten problém je v tom, a to je tá tretí predpoklad na to, aby Rusi zastavili Putina, je, že Rusi musia najskôr vedieť, čo sa deje. Oni to nevedia. Respektíve, značná časť ruskej populácie, najmä stredná generácia, staršia, ľudia na vidieku, proste bežní ľudia, ktorí majú informácie len z oficiálnych zdrojov, ktoré podliehajú šialenej ruskej propagande, tak oni naozaj si mysleli, že to je nejaká mierová operácia alebo špeciálna vojenská operácia na denacifikáciu a demilitarizáciu Ukrajiny. A oni netušia, že ruskí vojaci tam zomierajú, že Ukrajina je bombardovaná ruskými raketami. Oni to netušia. Samozrejme, mnoho ľudí o tom vie, ale to sú ľudia väčšinou, ktorí majú informácie cez internet, nezávislých zdrojov, a to je obrovská menšina. Čiže čo by bolo strašne dôležité urobiť, aby sa tieto informácie o tom, čo sa tam naozaj deje, aké pozadie toho konfliktu, dostalo k bežným ľuďom. Aj tak netvrdím, že ak to bežní ľudia budú vedieť, že dôjde k tej zmene, ale už bude šanca, že vznikne tlak aj z dola, ale tam môže kľudne vzniknúť tlak aj z hora. Tam naozaj Putin môže byť dnes pripravený o moc aj nejakým pučom, nejakým prevratom, pretože Putin totiž ohrozuje Rusko. Putin ohrozuje ruskú budúcnosť. Dnes je už úplne jasné a evidentné, alebo aj tie ekonomické, aj tie politické dôsledky, Rusko bude nesmierne oslabené. Bez ohľadu na to, ako tento konflikt skončí, z Ruska sa stal svetový vyvrhel. A tie dôsledky pre Rusko budú, myslím si, zničujúce. Čiže ja si viem veľmi dobre predstaviť, že aj v Rusku aj tí ľudia z toho okruhu Vladimíra Putina alebo ďalší potenciálne vplyvní musia byť zdesení z tej situácie. Musia byť zdesení a musia rozmýšľať, určite rozmýšľať nad tým, ako z toho von. A jestli budú Putina dál poslouchať? Áno. Čiže my nevieme. My samozrejme nevieme, ale kľúčové je vlastne na všetkých týchto troch frontoch bojovať a dostať tým ľuďom. Viete, ja sledujem aj ruské zdroje, aj nezávislé. V Rusku, ruské médiá, všetky, ktoré sú pod kontrolou, a to sú všetky, ktoré majú masový zásah. Lebo tie nezávislé, tie majú veľmi malý zásah. Oni existujú, majú malý zásah. Je zakázané používať slova vojna, je zakázané používať slova invázia, je zakázané, tam sa môže povedať jedine špeciálna vojenská operácia alebo dokonca mierová operácia. Rusi si mŕtvych vojakov, ktorí už majú zrejme veľmi veľa, nevozia naspäť domov. Oni majú pojazdné krematória, kde ich spalujú, a Rusi popierajú, že nejaké straty majú. Teraz prvýkrát včera pripustili, že áno, máme aj nejaké straty, ale oni hovorili o tom, koľko všetko dobili letísk, skladov a kde čoho.
Čiže samozrejme ten tlak bude narastať, lebo skôr či neskôr sa tie informácie k tým ľuďom dostanú. Ľudia nemôžu testovať, nemôžu sa dostať k svojim peniazom a tak ďalej a tak ďalej. Takže strašne dôležité je, aby oslabiť mieru a intenzitu a dôsledky tej šialenej propagandy, ktorá v Rusku existuje. Mm-hmm. Dobře, souhlasím. Pojďme na další otázku. Lukáš Kovanda, budete odpovídat. Mohou západní země udělat ještě něco dalšího, co zasáhne Rusko? Nemyslím atomovku. Poslední, co už v podstatě se nabízí, ale co je zároveň možná tu vůbec nejúčinnější. Samozřejmě já souhlasím s tím, co říkal pan Mikloš, že je opravdu zmrazení devizových rezerv. Já když jsem to četl poprvé o víkendu, tak jsem konečně zalapal po dechu. To je velká věc, která vlastně by mě ani nenapadla, že vůbec možná, když o tom tak přemýšlím. Takže skutečně to je opravdu ekvivalent stisknutí jaderného tlačítka v oblasti financí. To ano, ale my jsme si řekli, že dokud vlastně ještě stále Rusko má příjmy z ropy, z plynu, tak ještě pořád tady je nějaká cesta, jak může minimálně po nějaký čas, když se to spojí s různými intervencemi, kapitálovými kontrolami, jak jsme si je představili, může nějaký čas ještě se i ekonomicky držet nad hladinou. Takže podle mě to, co opravdu teď stojí za zvážení, je odstřihnout od SWIFTu i ty banky, i ty instituce, které jsou navázány na tu energetiku a v podstatě tím vypnout nebo značně fatálně omezit obchod zejména mezi Evropou a Ruskem a zejména s plynem. Což ovšem znamená, že tady nám narostou ceny všeho, ponoříme se do recese, ale pokud by to měla být vlastně cena za to, že třeba dojde k dřívejšímu vykrvácení finančnímu toho režimu a že tím bychom mohli uspíšit ten jeho kolaps, tak si myslím, že je to stále cena, o které by se vážně mělo diskutovat, zda jí teda platit. A někteří jsou ochotní platit, někteří na západě, někteří ne. Tady si myslím, že ve Spojených státech, které jsou samozřejmě určující, stále tu situaci nevnímají ani ze čtvrtiny tak kriticky jako v Evropě, což samozřejmě je přirozené. Spojené státy jsou daleko a běžný Američan nerozliší mezi Polskem a Ukrajinou a Donbasem. Co si budeme povídat, my také nemáme úplný přehled v tom, jak jsou poskládány ty státy ve Spojených státech, kde, já nevím, je Severní Dakota, kde je Idaho, ale mě to trochu připomíná tu situaci ve druhé světové válce, kdy Spojené státy také zpočátku vlastně do ní vtaženy nebyly, až pak tedy útokem na Pearl Harbor se do ní nějak vtáhli, takže možná, že kdyby ze strany Spojených států byla větší jako vehemence, potom být nějaký aktivnější řešení toho konfliktu, a nemyslím nutně vojenském, ale víme, že třeba ještě minulý týden největší banky z Wall Streetu varovaly před tím odstřižením od SWIFTu a argumentovaly, jak to poškodí obchod a i vlastně stále slýcháme poměrně citelnou kritiku těchto kruhů, nebo kritiku, prostě upozorňování na to, jaké velké škody to napáchá. A to samozřejmě má vliv i na smýšlení v Bílém domě a v celé administrativě. Takže myslím si, že Spojené státy, pokud by se do toho vložili více, učinili třeba i takový obrat jako Německo, který je neuvěřitelný, kdy Němci vlastně byli ze začátku ještě vlažnější než dokonce Spojené státy, ale pak najednou otočili a vlastně teď už říkají, že chtějí investovat 100 miliard eur do zbrojení, což je mimochodem také něco, co musí i ten Kreml varovat, protože zase mu roste za humny, jako někdy ve 30. letech mu poroste za humny velmi silná ekonomika, bohatá, která nyní napře své finance v oblasti zbrojení, což Rusku asi tak nevyhovuje, jako když tím, kdo vlastně chránil vojenské Evropu, byly přes oceán vzdálené Spojené státy. Mm-hmm. Ivan Mikloš, myslíte si, že ještě něco by jsme mohli udělat? No, to, co jsi vzpomenul,
Pán Kovanda, ten SWIFT, lebo SWIFT nebol vypnutý, bol vypnutý SWIFT pre najväčšie, zo pár najväčších ruských bank. Treba vidieť, že Rusko je po Spojených štátoch druhá krajina s najväčším počtom bank v systéme SWIFT. Rusko má dnes 300 bank v systéme SWIFT. Takže úplné vypnutie SWIFTu by bolo presne tým úplne zásadným opatrením, ktoré zrejme je v rukáve ešte, v tom zmysle, že ak Putin bude pokračovať, tak súhlasím s tým, že môže prísť na rad. Ja mám trochu iné informácie ako pán Kovanda z hľadiska toho, že kto bol za tým, že sa ešte SWIFT použil len v takej malej miere. Podľa mojich informácií to bolo Nemecko. Aj keď zároveň platí, a to je pravda, že Európa ide v sankciách najďalej. Aj včera tie posledné balík tých sankcií voči 26 oligarchom, politikom a novinárom ruským je toho dôkazom. Ale špeciálne, čo sa týka toho Twistu, tak podľa mojich, informácií Spojené štáty boli za úplné vypnutie. Ten problém totiž to je, že ono by to zasiahlo Európu. Tie Spojené štáty by to zasiahlo o mnoho menej, pretože najmä ide o ten plyn a o tú ropu. To Nemecko je špecifické v tom, že áno, v Nemecku nastal obrat, a jednoznačný obrat, prospech o Nord Streame sa už nehovorí, to je mŕtve dieťa. Včera v Nemecku v Kolíne bolo 250 000 ľudí na protivojnovej, protiruskej demonstrácii, respektíve demonstrácii proti ruskej agresii, čiže to je úplne jasné, jednoznačné. V Nemecku by veľmi pomohlo, napríklad to vypnutie SWIFTu by malo oveľa menšie náklady aj pre Nemecko, aj pre Európu, keby sa Nemecko vrátilo a otvorilo znovu jadrové elektrárne, ktoré sú funkčné a ktoré sú bezpečné, no lenže tým, že zelení sú súčasťou vládnej koalície, tak je to samozrejme veľmi, veľmi citlivá záležitosť. Ale súhlasím veľmi s tým, čo povedal pán Kovanda. Malo by to vyššie náklady, uvrhlo by to Európu do vyššej inflácie a zrejme aj recesie. Napriek tomu, ak by to pomohlo zastaviť to šialenstvo, ja si myslím, že by to mohlo pomôcť, tak je to vec, s ktorou treba počítať. Mm-hmm. A pane Kovanda, registruji, ešte položím krátku otázku. Kromě toho úplného vypnutí SWIFTu, je ešte něco, co by se dalo udělat? Ekonomicky? Nebo je to už naše... Ne, ještě zpátky na Ivana Mikloše se ptám. Nebo je to naše poslední karta v rukávu? Nie, je to možné. Je možné napríklad zmraziť aktíva oveľa väčšieho počtu ruských občanov, oligarchov. Zatiaľ napríklad Abramovič nie je medzi sankcionovanými oligarchami. Sú tam už mnohí, ale zďaleka nie všetci, ktorí profitujú z ruského režimu. Ja si viem predstaviť aj zmrazenie účtov a aktív iných ruských občanov, lebo však medzi nami, no tak bežní ľudia určite nemajú nejaké horibilné účty v západných bankách alebo vily na Azorovom pobreží. Čiže zmrazenie a prípadné využitie týchto aktív a tohto majetku na odškodnenie, na aspoň čiastočné odškodnenie Ukrajiny za tie škody, ktoré sa tam napáchajú. Čiže ono možnosti, ktoré... Pardon. Spíš zabavenie vlastne toho majetku by sa dalo říci. Áno, zmrazenie, zabavenie a samozrejme, že ten mechanizmus musel mať svoje pravidlá z hľadiska toho, že keď niekto preukáže legálny zdroj nadobudnutia, tak môžu byť odmrazené, ale ak nie, tak môžu byť použité. Mm. Ako, dá sa celkom určite ísť ešte ďalej, ale asi je zhoda v tom, že taký najsilnejší nástroj by bol bolo to úplné vypnutie zo SWIFTu. Tu ešte treba povedať, že oni, Rusi už od tej anexie Krymu vyvinuli vlastný systém, on sa volá SFPS, niečo ako alternatívny, lebo SWIFT nie je platobný systém, to je komunikačný systém, ktorým banky medzi sebou komunikujú pri platbách, čiže on teoreticky sa dá SWIFT nahradiť aj mailom alebo telefónom, len je to tak pomalé a drahé a nepraktické, lebo SWIFTom preteká denne viac ako 40 miliónov operácií, že len ten alternatívny systém má jednu zásadnú chybu. Dokonca viac bank ruských, 400 bank je v tom alternatívnom systéme SFPS, takže mimo ruských bank je tam len zopár, asi tucet. Čiže je na nič samozrejme, pretože keďže ten platobný systém sa má používať na medzinárodný bankový styk, tak je im úplne zbytočné, že ho oni majú, keď ho nepoužíva a nebol by ho schopný používať takmer nikto iný. Mm-hmm. Je tam aj jedna veľká čínska banka. Ktorá... Mm-hmm. Lukáš Kovanda, vy ste zvedal ruku v jednu chvíli? Já jsem jenom chtěl říct, že skutečně to Německo je dalším takovým
takovým státem, takovým kruhem, řekněme nátlakovým, který spíše brzdí tedy tu zahrnutí všech bank nebo těch rozhodujících energetických obchodů vlastně do toho SWIFTu. Ale jsou to i ty banky z Wall Streetu. Takže ta koalice, která je spíše brzdící, tak nesestává pouze z Německa, pouze z těch bank na Wall Streetu, ale asi z dalších hráčů. Ale já doufám, že bude slábnout, že tato koalice bude slábnout a že bude tím, jak bohužel očekávám, že bude dále gradovat ta válka na Ukrajině, i co se týče ztrát na lidských životech civilistů, tak prostě pro tu mezinárodní komunitu, ať už to je Wall Street, Německo, Indie, Čína, bude stále vlastně obtížněji udržitelné zachovávat jakoby takovou tu ještě pragmatickou pozici. Podívejte, jo, že už se do toho půjde prostě ještě více jednotněji než doposud. V podstatě čím Rusové budou agresivnější na Ukrajině, tak jediná vlastně výhoda tohoto zla je v tom, že budou sjednocovat více a více ten svět okolo nich. Takže v tomto to zlo samozřejmě má svoji pozitivní stránku. Dá-li se o to takhle vůbec hovořit. Protože ze začátku zase souhlasím s tím, že Čína třeba se opravdu, nebo jsem to tady říkal, Čína opravdu, pokud by to byl blitzkrieg, tak v podstatě ani nemrkne. Akorát bude obchodovat pak s tou Ukrajinou, která už bude tedy pod ruskou správou, ale nyní to ten blitzkrieg není a to Čína nemůže tolerovat do nekonečna. Stejně tak Indie, bude tam tlak veřejnosti, v té Indii ho pozorujeme, bude tlak, v Německu už o tom byla řeč, bude tlak i ve těch Spojených státech, aby se do toho výrazně zapojili. Čím agresivněji tedy Rusko bude na té Ukrajině vystupovat. No a mám takovou kacířskou myšlenku a to je samozřejmě myšlenka, která jakoby, pokud skutečně ti oligarchové by měli vliv na Putina a patří mezi úzkou skupinu lidí, zájmovou skupinu, která by ho dokázala potenciálně nějak odstranit, pak otázka, ale říkám, já to nemám jasné, tak prostě dát těm oligarchům signál, že by se prostě k tomu svému majetku mohli vrátit, jestliže by Putin padl. Protože tím by se zvýšila jejich motivace, jakási incentiva k tomu, aby ten režim chtěli také odstranit. Protože takto, když mají před sebou výhled, že stejně už budou těmi vyvrheli se zabaveným majetkem do konce života, tak v podstatě se tím dostávají trochu na tu Putinovu loď a tím oslabí jejich incentiva, jak si ten režim nějakým způsobem s ním skoncovat. Souhlasím s tady tou myšlenkou. Ano. A je pravděpodobné, že oligarchové budou patřit zrovna mezi lidi v Rusku, kteří jsou schopni číst zahraniční zpravodajské weby. Jednoznačně, jsou určitě zděšení, jsou naštvaní, rozezlení na to, ale zároveň se prostě bojí, zároveň nechtějí, objevují se náznaky od některých z nich, ne přímo kritiky, ale říkají, měla by se válka ukončit, ale to je málo samozřejmě, i od nich by měla zaznívat už nyní daleko vlastně silnější slova odsudku, to se neděje, protože jsou to stále Putinovi lojalisti, oni stále mají v hlavě to, co se stalo třeba v 0. letech Chodorkovskému a Jukosu, kde Putinov v podstatě zničil, kde ho z oligarchy udělal vězně, který skončil v žaláři. A toho se prostě bojí a... Musí překonat tento strach. No a kdyby jim Západ chytře nějak uměl podsunout, že třeba ten majetek jim nakonec úplně nebude zabaven, když ten režim skončí, že zase se k jeho podstatné části třeba dostanou, tak třeba by se stali nakonec spojenci Západu. Nevím. To je obtížná otázka. To není pro ekonoma. Ale z hlediska ekonomických incentiv, já to hodnotím čistě z hlediska ekonomických incentiv, určitě budete mít větší pak zájem na tom ten režim nějakým způsobem odstranit, když pak povedete relativně normální život, když pak budete vnímáni jako v podstatě Putinovi spolupachatele a bude vám hrozit, že taky usednete třeba před nějaký váleční tribunál, tak asi nebudete mít moc zájem s tím režimem. Ano, souhlasím. Pane Mikloši, máme posledních 8 minut a ještě jednu otázku budu chtít dát, ale položím. Chcete k tomu to ještě něco dodat? Snadno toľko, že ano, s tím to má logiku. Tam je důležité, že ono to půjde zřejmě aj z dola, aj z hora. Už k dnešnému dňu, alebo dokonca k dnešnému ránu,
podpísalo výzvu, s ktorou začali vedci ruskí proti vojne, a jednoznačnú, či to nebola nejaká opatrná, že na zastavenie ruskej agresie už podpísalo 800 tisíc ľudí v Rusku, napriek tomu, že sú s tým spojené možné perzekúcie. Takže ono to pôjde celkom určite aj z dola, pôjde to, ale to nebude zjavne stačiť. Čiže áno, s tým sa dá súhlasiť. A predpokladám, keďže to malo, ale tiež nie som expert na hry tohoto typu, ale predpokladám, že samozrejme tí, ktorí s tým skúsenosti majú a mocnosti urobia všetko preto, aby všetky možnosti využili. Mm-hmm. Mimochodom, tam je jedna analogia s tým rokom 2013-14, kedy vlastne Rusi sa nedostali ďalej, ako sa dostali okrem Krymu a tej časti Donecka a Luhanska, nie vďaka ukrajinskej armáde, ktorá by ich zastavila, ale vďaka dobrovoľníkom a vďaka armáde, súkromnej armáde druhého najbohatšieho oligarchu v tom čase, Igora Kolomojského, ktorý mal najviac aktív v Dnepropetrovskej oblasti a nasadil tú svoju armádu práve preto, aby o tie aktíva neprišiel. Čiže áno, správna motivácia oligarchu môže byť efektívna. A přitom to byl ten Kolomojský, který měl největší ukrajinskou banku, a která byla nejvíc vytunulovaná, pokud se nemýlím, a jak potom, jste hovořil. A potom aj zoštátněná v decembri roku 2016. Uh-huh. Privatbanka, která mimochodom je najziskovější a teraz pozoštátnění, keďže je normálně vedená a riadená. Ale to je ještě aj táto banka, která potenciálně byla naozaj zlatou sliepkou, ktorá znášala zlaté vajcia, bola vykrádaná vlastníkmi tejto banky. A víme, jak sú na tom banky v Rusku? V jakém sú stavu? Banky v Rusku, zase nie som expert na bankový sektor v Rusku, ale to súvisí s tým, čo som už hovoril, že tá politika centrálnej banky, lebo centrálna banka je zodpovedná za dohľad nad komerčnými bankami, ono to súvisí, tá makrostabilita, stabilita meny súvisí aj so stavom bankového sektora, takže ja predpokladám z toho, čo o tom viem, že aj ten stav bankového sektora doteraz nebol zlý, že tie štandardné pravidlá kapitálovej primeranosti, dohľadu, zákazujem obchodovania so spriaznenými spoločnosťami a podobne, že to tam dodržiavané v zásade štandardným spôsobom bolo. No lenže teraz tie dôsledky toho, lebo to je známe, že aj zdravá banka, ak nastane ran na banku, ak proste začnú všetci vyberať zdroje, tak klakne. Mm. Takže z tohto pohľadu ja si myslím, že tá situácia nebola zlá, že bola v zásade štandardná alebo porovnateľná so situáciou v porovnateľných krajinách, ale že teraz to môže byť všetko inak. Mm-hmm. Lukáš Kovanda, máme nejakú predstavu o tom, jak fungují, v jakém stavu sú banky v Rusku? Máme asi zhruba 3 minuty do konce. Tak já možná ještě řeknu zajímavou zprávu, která mi teď tady blikla na Bloombergu. Takže Čína, jak jsme se o tom bavili na začátku vlastně našeho tady online setkání, tak Čína se vyjádřila dosud asi nejsilněji ve prospěch tady ukončení té války, protože její ministr zahraničí uvedl, že je tedy extrémně znepokojen ohledně ztrát na životech civilistů. Stále teda Čína zachovává jakoby ten nestranný postoj, ale je vidět, že je stále více znepokojena tou situací a vyzývá tedy jak Ukrajinu, tak Rusko, aby řešili ten spor, ten konflikt jednáním. Takže myslím si, že to může být další. A poprvé tedy už hovoří nikoli o konfliktu, ale o válce. Což je posun v tom čínském vyjadřování, protože oni dosud i v rámci toho, jak se snažili být nestranní, prostě tak se snažili mluvit co nejvíce odtažitě, ale nyní už to tedy dávají s větším citovým zabarvením, protože válka, už cítíme všichni, že je víc než jenom konflikt. Takže myslím, že toto je další tlak, který, jak jsme si řekli, nějakým způsobem se stupňuje a bude se stupňovat dále, jak budou samozřejmě brutálnější ty zásahy toho ruského režimu. Zda to bude ale stačit, to já říci neumím. Každopádně určitě Čína je někdo, na koho se Putinův režim spoléhá, jakože pomůže ekonomicky, když Západ prostě uvalí těžké sankce. Takže pokud Čína říká toto, tak si myslím, že kdo ví, jak otevřená nějaké ekonomické nadstandardní spolupráce s Ruskem nebude. Pro Putina to není dobrý signál. Mají ještě poslední 2-3 minuty máme do konce. Má Ruská centrální banka ještě nějaký jiný nástroj, kterým by mohla
trošičku se snažit udržet tu situaci ekonomicky v Rusku teď nad vodou, nebo jsme to všechno zmínili? Lukáš Kovanda. Já myslím, že už jsme to všechno zmiňovali. No. Může, říkám, odstřihnout od Swiftu, energetiku, s tím, že to ne, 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 myslím Rusko. Jestli může ruská centrální banka něco ještě udělat. Jo, ruská, pardon, já. Tak já si myslím, že to základně asi už udělala. Oni kdyby měli po ruce nějaké, oni nemají nekonečně možností, co dělat. Oni prostě můžou uvést nějaké druhy další kapitálových kontrol, můžou dále zvednout úrokové sazby, to si udělají, ale už v zásadě půjdou ve šlépích těch opatření, která učinili včera, to znamená nebo včera dnes, která učinili v reakci na ty víkendové sankce Západu, ale jako nic moc kvalitativně jiného už podle mě dělat nemohou. Oni můžou kvantitativně stupňovat, to znamená zvýšit třeba úrokové sazby na 40%. Můžou, ale jak si už to bude v intencích toho, co provádějí nyní. Mm-hmm. Ivan Mikloš, ještě k tomuto? Může Rusko? Vlastně neplně souhlasím, že v zásadě už možno stupňovat tu míru tých reštriktívnych opatrení, obmedzovania, tých kapitálových obmedzení a zvyšovania rokových sadzieb. Ale ja som ešte, teda máme čas to povedať jednu vec k tým rokovaniam, lebo Čína vyzýva k rokovaniam, nejaké rokovania včera boli na nejakej úrovni. Samozrejme, rokovať vždy treba a vždy treba sa pokúšať o rokovania, ale ja si nemyslím, že tento problém teda akýmikoľvek rokovaniami vyrieši, lebo rokovania o čom? O tom, že teda zachováme terajší stav, alebo že vrátime stav. Nevidím tam žiaden prienik spoločný, na ktorom by sa dalo dohodnúť. Ukrajina musí vojensky prostě ruskou armádu buď, ale minimálně unavit. A musí unavit ekonomické sankce. Ano. Já jsem to nemyslel, jako že věřím teď v této fázi, že jednání přinesou nějaký zásadní průlom. Spíše pro mě zajímavý posun té Číny, protože přece jenom to je součást i vlastně těch ekonomických sankcí. Jasné. Že Čína může po svém taky sankcionovat tím, že nebude tak padat Rusku do náruče, jak se třeba mohlo ještě minulý týden zdát. Já jsem nereagoval na vás, já jsem reagoval na to, že Čína teda navrhuje, že nech se rozhodne, že nech se ten problém vyřeší rokovaním. A tiež vlastně reagujem na to, že sice už rokovania včera nějaké boli, ale od toho se samozřejmě očekávat nedá. Nedá nič reálné. Všichni se shodneme na tom, že držíme Ukrajincům pěsti ze všech našich sil a že si přejeme, aby doopravdy ta ekonomika, ruská centrální banka to neudržela déle než v horizontech týdnu. A potom už muselo Rusko něco udělat a ten tlak na Vladimíra Putina, ať ze spodu, anebo ze strany oligarchů nastal. Já ještě si dovolím říct to poslední, nebo jako ano, ale pořád i Rusko je jaderná velmoc, má nejvíce jaderných hlavic. Putin může být v jistou fázi prostě zahnaný tak do kouta, že řekne, helejte, buďte, protože už bude před sebou mít vidinu pouze toho válečného tribunálu. A buď uvolníte ty sankce, nebo prostě na vás namířím a vystřelím tu jadernou zbraň. Takže já si myslím, že toto je velké riziko a pro mě skoro největší riziko toho dalšího vývoje. Protože zoufalý člověk, který je zahnaný do kouta, tak bude dělat zoufalé činy. A to je něco, co třeba odlišuje druhou světovou válku, kdy ten Hitler v těch posledních dnech byl také zoufalý, ale prostě neměl to červené tlačítko jaderné. No ten problém je v tom, že áno, toto riziko tu je, lenže my bez ohľadu na to, že tu je, nemáme inú šancu, než stupňovať tie sankcie. To je ten problém, bo predstavme si teraz, že niekto povie, no tak dobre, tak aby sme sa, to je trošku analogia tej hry na šialenca, keď to hrajú. Kto uhne dřív, áno, tak. Že idú proti sebe autami a vlastne kto uhne, prehrá. Keď neuhrenie nikto, tak sú obidvaja mŕtvi, čiže tam vždy vyhráva ten, o ktorom si ten druhý myslí, že je šialený. Čiže to je hra, ktorá bolo zjavné, že Putin bude hrať. Mňa len prekvapilo, že začal tak rýchlo hrať. Mm-hmm. Lebo on zbadal, on zjavne si myslel naozaj, že to vyrieši behom dvoch dní. No ten problém dnes je, že my dnes nemôžeme ustúpiť, a však to ani nikto neaverhuje, čiže ja nereagujem teraz, akože, že nesúhlasne k tomu, čo pán Kovanda hovorí, len poukazujem na to, že napriek tomu riziku, ktoré tu je, nám neostáva nič iné, len proste v tých sankciách stupňovať ich a vyvolať tlak aj znútra, lebo ja si totiž neviem predstaviť, že by
ten Západ pristúpil tam, no dobre, tak keďže ten človek je zrejme šialený a môže zničiť ľudstvo, tak poďme sa s ním dohodnúť na nejakom kompromise. No na akom kompromise sa chcete dohodnúť so šialencom? Čiže áno, to reálne riziko tu je, ale zatiaľ nič, žiadna lepšia hra ako viera v to, že Rusi vlastne ho zastavia, tu nie je. A že treba urobiť všetko, aby ho zastavil. Souhlasím. Dobře, já se ale už musíme končit. A jsem velice rád, že jste dnes měli váš čas. Ještě jednou děkuji za účast Lukáš Kovanda. Děkuji za pozvání. A Ivan Mikloš. Děkujem, děkujem, majte se. Prosím, šiřte tento webinář. Myslím si, že v dnešní době je důležité, aby co nejvíc lidí vědělo, jaký je stav a co se děje, a aby jsme nejlépe chápali situaci. Mějte hezký den. Naschledanou. Dovidenia.